Časlavská je najúspešnejšou olympioničkou československej histórie. Na olympijských hrách v roku 1960 v Ríme, 1964 v Tokiu a 1968 v Mexico City si v gymnastike vybojovala spolu 7 zlatých a 4 strieborné olympijské medaile. Je jediná žena v olympijskej histórii, ktorá získala 7 zlatých medailí v individuálnych disciplínach a bola najúspešnejšia účastníčka až na 2 olympijských hrách za sebou. 4-krát sa stala majsterkou sveta a 11-krát majsterkou Európy. 4-krát ju vyhlásili za najúspešnejšiu športovkyňu ČSSR a v roku 1968 aj za najlepšiu športovkyňu sveta. V októbri minulého roku pani Viera Časlavská venovala svoje 2 zlaté medaile Múzeu telesnej kultúry Slovenskej republiky. Ale týmto jej mimoriadne gesta nekončia. Práve pri dnešnom našom spoločnom stretnutí sa rozhodla o ďalšie mimoriadne gesto a tým je odovzdať 2 olympijské diplomy z Tokia 1964 a Mexika 1968 do zbierky Múzea telesnej kultury Slovenské republiky. Já bych chtěla moc poděkovat, protože pro mě je to nesmírná čest. A dalo by se říct i samozřejmost trošku, protože já jsem prostě na Slovensku doma a já jsem tady vaše, jako jsem tam u nás v té České republice, ale nicméně já moc za to děkuji a až jsem dojatá z toho, jak jste mi udělali takové krásné, dalo by se říct, přivítání, že jsem do muzea věnovala mexickou zlatou z 68. roku a z Tokia 64 také zlatou. Jenže medaile bez diplomu nemá smysl jako diplom bez medaile. Takže dneska konám teda svou povinnost a přenesla jsem ještě diplomy k těm medailím. Jenže trošku se chybička vloudila. A sice, že od rána jsem dneska od 3 hodin hledala ty diplomy, což pak ten mexický, ten se mi nikde nezatoulal, ten se našla i hned. Ale ten tokijský, ten mi dal práce. Našla jsem tam 3 diplomy tady tohoto vzhledu. A hledám pořád té zlaté medaily, teda zlatý diplom. Vím, že jsem jeden dala nadaci české reprezentace, to jsem si byla naprosto vědoma, a pak deníku Sport. Také, jenže ten 3. diplom té 3. zlaté medaily ne a nenajde. A já se přiznám, že doteď vůbec nevím, kde koluje. Až ho najdu, anebo až budu vědět, kdo ho má, tak mu ho uloupím a dodatečně ho sem prostě do muzea donesu.